Ahoj, já vás po delší době vítám u videa na kanále Petsvět. Z titulku jste určitě pochopili, že dneska si vyhlásíme fanouškovskou soutěž, kdy jste mi posílali klipy vašich zvířat, ale než se na to mrknem, tak je tady pár novinek, o kterých bych vás chtěl informovat. V prvé řadě se mi podařilo rozšířit moji smečku pagekonů řásnatejch, a to dokonce o 4 samice. V aktuální chvíli mám teda v terárku 6 zvířat, jednoho samce a k němu 5 samiček, takže si myslím, že má opravdu pěkný harem. Samice jsem koupil z rušeného chovu, takže jsem na ně dostal velmi dobrou cenu a mám z toho poměrně radost. A samička, která byla u mýho samce, je taky ráda, že si po nějaký době odpočine. Teda doufám, protože můj samec nečekal ani 30 minut a už se začal. No, však vidíte. Tím bychom za sebou měli první novinku a můžeme se mrknout na takovou drobnější výpravu, na kterou jsem se vydal. No, popravdě to není zas tak častý, abych si kvůli něčemu udělal výlet. A už vůbec ne výlet po Brně, když je venku asi 28 stupňů. Každopádně dneska to bylo nutný, a to kvůli Milošovi. Seznamte se, Miloš Agama Vousatá. Někoho by možná napadlo, že jsem si pořídil Agamu Vousatou, ale není to tak a dneska tady figuruju pouze jako dopravce. Miloš je dvouletý sameček a i hned, jak jsem ho viděl, tak jsem se do něj zamiloval a to do té míry, že jsem myslel, že ho nepředám. Nakonec jsem byl ale chytrej a dal ho jeho novýmu majiteli. Předtím jsem si ho ale samozřejmě musel vošahat, protože byl prostě roztomilej. No a když jsem se po Brně projel s Milošem, tak nezbývá, než se pustit do hlavní části tohoto videa, a to je fanouškovská soutěž, kdy jste mi zasílali klipy vašich zvířat. No a jsme v takový živější, nepřipravený části videa, takže se samozřejmě připravte na zhoršenou kvalitu komentáře, ale ve výsledku je to ta část videa, na kterou jste čekali. To znamená, aktuálně se podíváme společně na klipy, které jste mi zaslali do soutěže, abych ji konečně mohl vyhlásit. Je pravda, že soutěž, ty klipy jste měli na to asi čas posílat týden a já se už pár měsíců flákám s tím, abych se na ně podíval. To se ale dneska zmíní. Takže já to asi nebudu žádným způsobem zdržovat a podíváme se na to, co jste mi poslali. Máme teda nějakých 8 soutěžících zhruba, myslím, a vezmeme to podle abecedy. První, co tu mám, je teda uživatel Besko, video od Beska, takže ahoj Besko a mrknem na to. No, máme tady myšku a máme tady krajtu královskou, pokud se nepletu. A fajný chycení, pokud vám vadí živý krmení, tak teď by se asi dalo říct, že byste se nemuseli dívat. Ale mně se to samozřejmě líbí, protože přestože hady nechovám, tak se mi fakt vážně líbí. Máme tady dalšího hada, nevím, jestli je to taky krajta královská, takovýto zbarvení jsem nikdy neviděl, ale pokud někdo víte, tak to napište do komentářů. A druhá myš samozřejmě dopadla tak jako ta první. OK, myslím, že jsme na konci videa, taky že jo. Takže tohle video bylo za mě naprosto super. Prostě dívat se na krmení hadů je za mě bezva. Ne každému se to musí líbit, mně se to líbí. Každopádně máme tady druhého účastníka a to je Cmara. Takže díky Cmara za zaslání videa do soutěže a mrkneme se na video tvoje. Ha, a máme tady nějaký dva krysáky, samozřejmě ne krysy. Máme tam i nějaký komentář. Je to roztomilý, já mám hlodavce rád. Akorát si nejsem jistý, co tohle je, protože se v nich nevyznám. Je to nějaký pískomil a nebo to druhý? Já si myslím, že tohle budou buď to pískomilové nebo osmáci, jedno z toho. Můj typ je pískomilové. Každopádně si pochutnávají
na trávě a extrémně roztomilý zvířata. Super klip, jo, bylo to fakt pěkný a jsem rád, že zatím máme teda docela různorodou směsku toho, co za zvířata zasíláte. No a asi se podíváme na další klip od uživatele, nebo uživatelky, nevím, sorry, Dany. A co nám teda poslala Dany? Malá pejskový. No, máme tam dítě a psa, to je těžký kalibr. Malá, bože. Jak na ho zamáčkl. Tam ti dal pusinku? Tak je hodná. Extrémně roztomilej pejsek. Já mám sám dva psy, takže vždycky rád vidím psy. No a samozřejmě podstrčit tam ještě svoje dítě, to je teda pěkně zákeřný. Ale děkuju za zaslání videa. Super, super videjko. A tím se posunujeme na další uživatele a to je iCrisis, takže se podíváme, co nám poslal iCrisis. Zdravím, zdravím, tady je iCrisis. Ha, kočka! A tady mám svoji čičinu, nebo jak by řekli moji kamarádi, mazlíček, který má správný počet nohou. A tady mám svoji kaskákavku královskou. Teda před nějakou dobu zežral svýho nápadníka, tak snad z toho něco bude. A to je momentálně vše, co vlastním. Já jsem do toho nekecal, protože iCrisis k tomu samozřejmě měl nějaký komentář. Super černá kočka, sám mám 4 kočky. 4? Jo, mám 4 kočky. A cením to, že jsi to nakombinoval s dalším zvířetem, plus jsi tam měl nějaký jako popisky, popisek, sorry za hlas, včera bylo hokej, finále jsme vyhráli, tak to je bomba. Takže jo, díky za zaslání videa a mrkneme se na to, co tady máme dál. A dál je na řadě Kejmo. Kejmo má vlastní kanál na YouTube, takže se na něj můžete podívat. A myslím si, že původně měl nějaký jiný obsah, ale teď do toho začal přidávat i videa se zvířatama, takže se podíváme, co nám připravil Kejmo. Ahoj, dneska si představíme moji malou Toho. Tady máme hromadu pavoučků, ale ty vám ukazovat všechny nebudu. Tohle je náš králík Jackie. Je velice spokojený, když může papkat svoje granulky se senem. Tohle je naše Bailey. Je vypadá hrozně roztomile, ale jenom spinká. Nepokoušejte se jí probudit, protože jakmile zjistí, že jste jí nedali žádný panosek, tak je strašně nervní. Tohle je můj dědeček Démon. Je už hodně starý a hluchý, ale stále má dostatek energie, takže doufujeme, že mu to ještě dlouho vydrží. Tady pro změnu máme Agamu Charlieho. Je to fešák a nejvíc ho baví, když ho takhle pěkně drbkáte a staráte se o něj. Málem bych zapomněl na naše veverušky, který se tamhle v létě nahoře schovávají a kradou nám oříšky. Ale no, pecka, je vidět, že jsi to teda pojal zodpovědně a extrémní množství zvířat do tak krátkého klipu. Samozřejmě tutově nejlepší Démon. Jak se na začátku toho videa tam tak šoural, tak jsem fakt extrémně nečekal to, jak vystřelí. Každopádně super video a super zvířata. Moc děkuju za poslání videa do soutěže. No, tím jsme se dostali někam zhruba do půlky listu videí, který máme před sebou. A teď máme na řadě Patrika Tomese, předpokládám Tomeše, tak se podíváme, co nám Patrik poslal. Teodorku. Další černá kočka. Vyhráš pavouka. A tady je Pudřenka. Pudři, ukaž se. Ta Pudřenka. Ukaž svůj kouček krásný, šikmovokej. Ano. A co ty? Ano. Teďka tady ještě máme 40 vteřin nebo kolik. Tady máme paní skákavku. Ahoj. Ano. Tady je někde schovaný škorp, který se svlíkl před minulý týden. Tady má takovou hezkou noru v boku. Možná moc vteřin. Mám velmi málo času. Tak rychle ukážeme ještě Goliáše. Ano. Tady je schovaná Elise, Davus Pentavoris, teď není venku, bohužel. Ale kdo nám vyhraje pavouka?
Teodor. To povíme na pro zvířata, kámo, a cením ten koncept toho, že běháš s kamerou po bytě, snažíš se rychle natočit každý zvíře, který tam máš. Bomba video, moc děkuju za poslání a koukneme teda na další. A aktuálně je na řadě Tom's Animal. Tom's Animal, já mám pocit, nemáš taky nějaký YouTube kanál? Těžko říct, pokud jo, klidně to napiš do komentářů, ať si lidi všimnou a podívají se na tebe. Každopádně teď se podíváme na to, co jsi poslal jako soutěžní příspěvek. Toto je Sunny. Samice gekončíka nočního. Latinsky Eublebardis macularius. Gekončík noční se vyskytuje na kamenitých pouštích v Asii, zvaných Hamada. Vyskytuje se především v Afghánistánu, Iránu, Pákistánu a Iráku. Potravu tvoří hmyz, v zajetí především srdci, šváby a červy. Dospělci nepohrnou ani myším holátkem. Dožívají se 15 až 25 let, tlusty jsou 30 cm a váží 40 až 60 gramů. Samice kladou 2 vajíčka až 4x ročně a inkubace trvá 40 až 60 dní. Tak to bylo video od Tom's Animal, jak jste mohli vidět Tomáš Bruna. A extrémně cením edit a cením to, kolik jsi tam narval informací, protože informace jsou to, co já většinou ve videích vůbec nemám. Takže bezva, zase to bylo trošičku něco jiného než všechny ostatní videa. A určitě bych řekl, že dobrý příspěvek do téhle soutěže. Mně se zatím vaše videa extrémně líbí a uvidíme, jak to teda zakončí poslední dva soutěžící s tím, že poslední dvojku odebírá Václav Michal. Takže Václav Michal a jeho video. Mít tak hlavu, kterou bys použil. Jo, mít tak hlavu, kterou bys použil. Mít tak hlavu, mít tak hlavu. Mít tak hlavu, mít tak hlavu, mít tak hlavu, mít tak hlavu, kterou bys použil. Jo, mít tak hlavu, kterou bys použil. Mít tak hlavu, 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 kterou bys použil. Jo, mít tak hlavu, kterou bys použil. Mít tak hlavu, mít tak hlavu, mít tak hlavu, mít tak hlavu, mít tak hlavu. OK, tak pecka a Pagekon. Já aktuálně jsem se Pagekonu začal víc věnovat, takže tohleto video cením. A k tvojí otázce, jestli má tvůj pagekon kamel autismus. Ne, takhle se chovají všichni pagekoni. Bohužel tahle ta hloupost je vrozená. Každopádně, děkuji ti za tvoje video a tím se dostáváme na video poslední. A to je od členky našeho Discordu X Razia. Tak uvidíme, co nám Razia natočila. Myslím si, že natočila, že Razia je holka. A každopádně, to je asi jedno a můžeme mrknout na její video. Tak, každý jsme měli do soutěže poslat nějaký video svého miláčka. Tohle je teda můj miláček, mimo všechny teraríní. Toto je Stella. Nevím, jestli jsme dobře na kameře. Takže Stelinka pozdravuje všechny na Discordu, pozdravuje Pompu. Steli, pošli pusu. Super! A pozdrav! Výborně! Pašák! Tak tohle bylo extrémně roztomilý. Měli jsme tam všichni pozdravy od Razy, což je bezva. Tak já minimálně za sebe děkuju. A extrémně cením tvoji odvahu postavit se vedle té obří bestie, která v tom videu je. Protože něco, co je dvoumetrový a má zuby velký jako žralok bílej, já bych si vedle toho nestoup, a to myslím vážně, a ty vedle toho vypadáš docela v klidu. Extra povedený video a stejně jako teda tobě Razio, tak i všem ostatním děkuju za tyhle vaše příspěvky do soutěže.
jak to teda teďka bude probíhat. Já jsem původně myslel, že to vyhlásí buď moje žena, a nebo že když se jí nebude chtít, že to vyhlásím já. A radši bych to udělal trošku zajímavější. Já vyberu pouze dvě videa, které se mi líbily nejvíc. A na vás, divácích, bude potom vybrat to, kdo vlastně vyhraje to, co jsem slíbil, že vyhraje. Protože teď si aktuálně nemůžu vzpomenout, co je vlastně výhra, ale myslím si, že to bylo nějaký zvíře, že to byl nějaký pavouk. Vlastně to někdo i zmiňoval v tom videu, jestli jeho kočka vyhraje pavouka. Takže vyberu dva klipy za malou chviličku a vy vaši odpovědi do komentářů, kde napíšete jedno nebo druhý jméno podle klipu, rozhodnete o tom, kdo bude výherce. Já si myslím, že tohle je dobrý způsob, jak to udělat, protože ty videa, co jste posílali, tak je to určitá interakce mezi mnou a váma a proč ji teda nerozšířit i o tohle rozhodnutí. Takže to vystřihnu a dám tam nějaký normální virbl. Každopádně, mně se nejvíc líbilo video od uživatele Kejmel, protože bylo profi zpracovaný a ukázalo velký množství krásných zvířat, což cením, třeba agamu, kterou jste viděli mimo jiné na začátku tohohle videa, a stejně tak francouzskýho bůdočka s obříma ušima, což je bezva. A jako druhý video, který jsem ocenil především proto, že mělo takový super komunitní ráz, tak je to video od X-Razia. To, kde stála vedle toho obrovského, velmi nebezpečného zvířete, ke kterému se není radno přibližovat. Takže máme Kejmla, pokud pro něj chcete hlasovat, napište do komentářů Kejmlu. A pak máme Razy, X-Razy, a pokud pro ní chcete hlasovat, napište X-Razia. No jsem rád, že jsem se konečně k dokončení téhletý soutěže dostal. Trvalo to dlouho, ale stálo to za to. Extrémně jsem se pobavil, protože tentokrát nebyla většina práce na mě, ale byla na lidech, co soutěžili. A nezbývá teda, než poděkovat ještě jednou všem, co se zúčastnili, všem, co se na tohleto video dívají. Zároveň bych extrémně rád poděkoval členům tohohle kanálu, platí si členství, ačkoliv za to vůbec nic nemají. Tentokrát stříbrným a zlatým nepoděkuju zvlášť, protože jsem se nepodíval, kdo aktuálně platí stříbrný a zlatý, ale pěkně velkým písmem vám je hodím tady na obrazovku. Takže díky a než to ukončíme, tak bych vám chtěl ještě ukázat malou drobnost. Nechal jsem si odborce od nás z Discordu natisknout nějaký lišty na terárka, ale o tom až příště. On mi ale poslal vcelku nečekaný dárek a to je tahle ta úžasná, vytisklá skákavka s plně pohyblivejma nohama. Navíc koukněte na tu nádhernou barvu a v druhý řadě tenhle ten obrovský, plně pohyblivej pagekon řásnatej. Naprosto nechápu, jak se tohle tiskne. Každopádně, pokud byste chtěli něco vytisknout, tak můžete na našem Discordu, odkaz na něj najdete dole v informacích pod videem, kontaktovat uživatele jménem Kapitán Jack, anebo se můžete podívat na jeho Instagram, odkaz najdete taktéž v informacích pod videem. Pro tuhle chvíli je to teda všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nechte like, hlasujte pro vítěze a uvidíme se příště. Ahoj.